Já bych začal od nějakých lidí, kteří budou jako na rohu. Odlákal někde. Jsem pozornost. Ano, to by bylo velmi dobré. Na tebe. Čus, já jsem Švrejka a dneska tady máme po delší době konečně nějaký minihry a já tady jsem dneska gamer. Dobrý den, diváci pana Vendaliho, dobrý den, vítám vás. Máme tady profesionálního detektiva. Že ano, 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 dobrý den, ano, dobrý ano. den. A my si dneska zahrajeme Murdra, protože ano. Fakt hodně dlouho jsem Murdra nehrál, takže já jsem celkem zvědavý. Jsem slyšel, gamere, že umíš velmi dobře jako ty své detektivní techniky. Ano, já už jsem si na to i připravil kalhoty, jak můžeš vidět, tak čím víc nahoře je mám vytažený, tím lepší detektiv jsem, takže ano. Dneska velký očekávání, uvidíme, zda já jako detektiv nesklamu diváky. Ano, ano, přesně tak. Ale jenom aby to náhodou nevypadalo spíš tím stylem jako obráceně, když budeš Murdr, tak tím čím víc máš kaloty nahoře, tím víc seš Murdr, jo, takže no. Uvidíme, uvidíme. Uvidíme, uvidíme, dobře, já to napojím, jdem si zahrát má klasika Palermo po hodně dlouhý době, ale má to napojíme do nějaký hry a uvidíme, jak se nám to dneska podaří. No dobře, máme tady teda první hru a Peace Town, takže by mohl být dneska jako mír, jo? Jako zatím je tu mír, zatím tady žádný vraždy jako neproběhly. Zatím je to v pohodě, já se trošičku bavám za to za chvilku, že jako, jo, počkej, tady nemůžu ani, dobrý. Abych se přiznal, hej, nejde to náhodou jedna z nějakých novějších map, nebo ne? Je to jedna z novějších map, ano, ano, je to tady takový jako obchodák s parkovištěm, je tady benzínka, můžeš natankovat. A takový jako zajímavý to tady je, bych řekl. Vypadá to tady velmi dobře. Já jsem fakt jako po hodně dlouhý době na SGčkách, protože já jsem to tady dneska řešil s gamebrem. A pozor, ale. Musel jsem si právě dát unregister, takže po hodně dlouhý době nějaký to videjko. Počkej, já tady někoho viděl s mečem. Jo, detektiv umřel, kámo. A jinak pozor, oni můžou ten meč házet potom ty vrazy. Jo, já to vím, no právě tlačí. Jo. Já ti koukám, proč tak divně jako stojíš na místě? Tak, hele, teďka někoho vidíš? Za tebou, pozor, za tebou. Pomoc. Já jdu radši pryč, jo? Já jdu taky pryč. Vezmu si tady čestku hezky. Kámo, on tě zabil normálně ten vrah. Já nevím prostě proč, ale já tě viděl, že jsi byl kousek ode mě. No, ale on tě zabil ze zadu. Normálně kudl dozad, takhle odsaď. Ten najel. Počkej, tenhle ho má? Tady máš dva vrahy, jeden je ten Jary. Mně se tomu nechce věřit, počkej, protože já ti věděl, že jsi byl fakt kousek ode mě. No, ale ten Jary, tak se koukej na Jaryho a vidíš, jak, hele, vidíš Jaryho, koukáš na něj, koukáš, vidíš? Jo, to, no toho jsem viděl. No, teďka zabil někoho, viděl jsi to? Aha. Můžeš přes kompas se portnout na nějakou kace. Ale teďka po něm někdo chce jako pálit, netrefil se. To mě samozřejmě jako vrahovi nevadí, protože je dobrý. A máme zajímavý, že po tebe nikdo nejde, víš, o to jde? Jakoby, je to tak, protože vlastně jako já a ten Jary, my jsme ano. Tak trošku jako spojený. Vrazy, bych řekl. No, je to, ale mě to já jsem tě nezabil, Nejlepší vlak nabíhl do toho davu, začal to zabíjet a to začal křičet, že ne, pojď pryč a on tam pozabíjel. Jsem tam jenom proběh, pak ty jsi přede mnou a jenom vidím, jak podpíší za tebou a šuch. Já jsem, ale prostě si říkal, že prostě, hej, najednou prostě koukám na tebe, ty jsi vedle mě a já To je divný, prostě, mi to fakt přišlo strašně divný. A počkej, já říš, ještě jeden týpek tady dva, někde, dva, ne? Dva, jo. Dan a Démonka. Na parkovišti je ta Démonka, vypadá to, ještě ten Danforce, tady ještě někde pobíhá. Viděl jsem skok. Pořádný parkour. Tomu se říká pořádný skillshot. Tak, teďka máme kompas, to znamená, ano. Že si k němu na pohodičku dojdeme. Je tady před námi někde. Tady takový. Jo, kousek od tebe. Jo, vidím ho. Takový jako jednodušší už, když víš, kde je. Jo. A tak to neznamená, že nás nevypne, že jo. Třeba takhle? Nevadí. A jak uvidíme, jestli... Jo, počkej, ono může takhle i vyhodit ten... Jo, počkej, vlastně, když vás si koupí ten poťák. Yes. Získává čas, 20 vteřin, teďka když bude jako získávat čas, pozor, jestli bude takhle outplayovat a teďka mu uteče, tak vyhraje na čas, tak vyhraje na čas, 13 jako, vteřin, jakou to dálku, by mohl dát. Jakou dálku můžeš vyhodit ten meč? Jakoukoliv, ale tam jde o to, že on letí jako ne až tak rychle a vypadá to, že vyhrajete na čas, kámo, takhle kousek. Ty kráso. Já jsem ještě ho tam měl trošku bugnutý, jo, takže mu to vypadalo, že opravdu jako kousek jí stačí a on se potom jako bugnul dál. Masakr, kámo. To bylo. Tak to jste vyhráli, no. Jako týpek to zandal hrozně dobře. Velmi to tam jako zandaval.
OK, pozor, máme tady teda další mapu. Jo, pozor, nějaký jako šmoulové tady budou, ne? Možná nějaký trpasníci. Ale stále teda, no, jako, bude ještě zajímavý. Doufám, že Edko Gamer tentokrát nebude teda murder, že by konečně mohl být teda tím detektivem, co? Já jako chápu, že to nechceš říkat jako hned na začátek, jo, ale... Prej, Gamere, kde máš Rambo pásek? On si myslí pásku. Ale, už nám někdo umírá. A zatím jsem teda nikoho neviděl, mě vždycky nejvíc dostává to, že jak, jakoby tu smrt slyšíš vlastně, jako kdyby to bylo přímo za tebou. Ano, protože nikdy jako... nevíš, pak. Ojoj, dobře, takže už vím, kdo je. Už, okay, popiš. Holka v... Jeden je vrah, jeden je dole, takže už je jenom ten, co vidíš. Popiš rychle. Ta růžová, no, tak ta tam okay. Umřela, no. Růžová holka s kytkama? Jo, tak přesně. Tady teďka běží. A nikoho nezabíjí, jo, tak nevím. Taková, jak to popsat, prostě měla, okej, okay, to jsem kdo, detektiv umřel, dobře. Měla, prostě byla taková holka, měla kolem sebe něco růžového, no. No, uvidíme. Já se schválně mrknu, tamhle, za tebou, ne, to není ona. No, počkej, no, aha, okej. Okay. Černý tričko nebo něco takový obrážka. Jo, vidím, holka s sudíkem, že jo, takovým jakoby. A máš, kolik máš goldů? S 8 tečko, teď no, půjdu pojď pro 9. Ještě jednu. A když vylezeš nahoru, tak tam jsou bedny. Dobrý, jo, dobrý. Mám. Kup si šíp. Beru, mám. Jo. Holka, počkej, kde? Schválně se jdu mrknout. Má tady před chviličkou pobíhala, to je ona, že jo? Je. Počkej, co? Já myslím, že to byla ona. Jo, je to tady ta v tom černém. Co? Já myslím, že to je ta druhá, já jsem se spletl. Ne. Jo. Ale stane se. Dobrý, no. Po menší pauzičce, co jsme si dali Véču, že jo, gamere? Ano. Se vracíme zpátky do Palerma, takže jdem na to, okej. Okay. Já hned od začátku jdu si sebrat hezky goldíky. Počkejte, nějaká čínská mapa, hej, to vypadá velmi dobře. Ano. Já to tady pěkně sleduju. Já ani nevím, jak to tom seš ty, ale já mám velmi rád asijskou tematiku, takže to se mi velmi líbí. Já mám tak, jo, chtěl jsem něco říct, co umřel jsem. Jaj, a víš, kdo tě zabil? Ano. První dva jsme umřeli byt. Tak dej asi další s tím papírem. Teda nechci říkat nic, jako jo, ale jestli nám náhodou třeba to jídlo nepřineslo jako smůlu. Co myslíš? Nejseš teďka vrah? Proč myslíš? Zníš tak zvláštně. Ne. Tebe ještě jako tak jako neznám, takže... ale mám takovýho tucha, jakože... Myslím si to. Uvidíme, co na tom je pravdy. Tak jako uvidíme, no. Uvidíme, no. Já jako Murdra občas jako hrávám na Robloxu, co se jako přiznám, takže... Nemůžeš hrát Murdra na Robloxu. Ale jo. Hele, ale má to taky něco do sebe, takže takhle to beru. Ale jako zatím pohoda, jako zatím nikdo nás, jako počkej, a nikdo ještě nikoho nezabil. To je podezřelý. Jestli spíš náhodou gamer právě jako to nechtěl svalit na mě, sám teďko se připravil někoho zabít. Ne, určitě ne. Co mi k tomu povíš? Já si tady hezky sbírám nuggetky, takže já nevím. Já jsem v pohodě. A bouchají ti tam rachejtle z toho? Slyšel jsem to někde v dálce, no. Já nevím, jestli náhodou na mě gamer nechytá jeden vrah je dole. Jestli na mě nechytáš, no, nějaký taktiky teda. Řekl bych, že tady možná tryhardíš vraha, takzvaně. Proč já? Nevím, prostě jako od začátku hry to tak jako cítím. Saka. A řekl bych, že jsem měl správného ducha. Na mě si jen tak prostě jako nepřijdeš, mistr Vendali. Já jsem dneska si vzal ty kalhoty až moc vysoko. Takže, jak můžeš vidět, prostě fungujou. Sakra, tak já to budu muset asi nějak jako trošičku víc jako tajnit, no. Já poznám hned na lidí. Jo. Když jako lžou to. Ale jako... Kamo, na mě si nepřijde nikdo. Ono je docela jako vtipný to, že jako já jsem s tím jako jídlem hned tam na začátku začal s tím jako, aniž bych jako věděl, že ten murder jako jsem, jo, takže asi takhle. Hmm. Ale dobře, no. Tak... On prostě si na té budu muset dávat trošku většího majzla, no. Jsi takový jako ulhanej. Co? Dobře, tak jo, no dobře. Tak jo, já se taky budu dát asi pozor nejspíš, no. Jinak co vůbec znamenají ty rachejtle, teda když teda, jak jsi říkal, že z těch no, čestek? To znamená, když to sebere vlastně jako vrah, tak chvilku potom,
tam vystřelí z té bedny Rachejtle. Ale není to hned, že když tu bednu sebere, aby mohl jako utéct a ty si třeba pokud nepamatuješ, kdo přesně to byl, víš a tak, rozumíš mi? No jasně, tak to jsem třeba nevěděl, protože já jsem to tam sbíral ty bedny jedna radost. Proto jsem se tě ptal na ty Rachejtle, tak jako nenápadně. Nenápadně, ty přijde, že se tady nějak jako zabíjí, co se sakra děje? Jako lítá to dost, no já jsem tady v obchoďáku. Kde jsou ty mrtvoly? Já jsem právě na parkovišti, ale nevidím, že by někdo jako tady blbnul s mečem. A už vidím, týpka, okej. Okay. Sakra, ještě se trefit, že? To by jako chtělo. Super. Tak oni tě zabili, ty jsi byl detektiv? Jo, byl to jsem měl detektiv. Dobrý, to jsi měl hodně šípů, to je škoda. Já jsem zrovna chargeoval ten šíp a on už běžel za mnou, no. Ale... Jo, tak se koukej na mě zatím. Dobře, koukneme na gamera, tady. Hezky v obchodáku. Ano, u jablíček. Čerstvý zelený ovoce. Zelený? Které můžeš... O, tak možná trošku jiný, ale můžeš si ho nakrájet s tímhle krásným mečem. To si děl... Ne! A tady jsme dva vrazy. Si děláš srandu! Zabombili, tyjo, potůček. Týpek se jmenoval potůček, tyjo, jsme ho sundali. Chudák. Hele, tam nahoře, vidíš ho, jak tam stojí? Aha. Bum. Ten vůbec nevěděl ani odkud to letí, anebo se chtěl spíš možná nechat, nikdy nevíš. Proč jí netrefí? No, jsem si dát pozor. On. Tak kdo koho trefí? No ale tady je vrah z druhý, proč mi nepomůže? Proč mi ten vrah nepomůže? Jo, já tam ho vidím, na dálce, jasně. No, on míří na mě, že jo, já odlákám pozornost. A on by to mohl jako oběhnout. Kde on je? On furt kouká z druhé strany, jo, už jde. Pomalu. Jak to minul? On se netrefil? No, úplně vedle. A ona vůbec nevěděla, ale. Au. Ty jsi tě nabejtil, normálně. Ach jo, tohle miluju na tom vrahovi, jo, ale... Okay. Ale vyhráli jste dobrý, máte to v pohodě. Jo. Všichni GG. Ty kráso. No ale na tebe se taky budu muset dávat pozor, protože, jak se taky říká, tichá voda, břehy mele. To úplně sedí teďko na tu hru, co bylo teďko před chvilkou, že? No to si teda taky budu muset pozor. Určitě, no. Určitě ne. Určitě. Jak ne? Já jsem byl nejvíc hodnej. Jo? Teda nevinej. Tak hodnej teda, nebo nevinej? Teda hodnej. Jo. Jo, počkej, do mapu si pamatuju. To je taková asi jako nejvíc profláklá, mně trošku přijde. Tuhle tu si ještě pamatuju. Jenom teďko najít nějaký ty... Oh. Najít někde nějaký ty čestky ještě. Ale. Počkej, to není dobrý. Počkej, umřel. Už umřel Murder, dobře. Jeden. Vidím ze dvou. Vidím ho tam na zemi, no. No právě, jeden ze dvou, no. Jak se teďko zachová? Já bych si měl taky dávat pozor na záda. Ona mi napsala, že je kámoš plus. Trošku víc lidí, teďko mi to tady přijde, teďko. Ale, počkej. Dali, dávaj si tam majzla. Já si dávám majzla, já pak tady furt stále koukám. Ale můžeme se shodnout na tom, že jsme nevinní. No. Dobrý, jo, ano, můžem, teďko to můžu potvrdit. Já mám detektivský gatě, no. Prosím tě, daj si někde koupit ty gatě, nebo ne? Já bych to potřeboval. Hele, to je pouze pro VIP lidi, to jako není jen tak pro někoho. Je pro velmi, ale velmi speciální sorty lidí. Tak já si to do příště hezky objednám. Ale počkej, já vidím, jak tamhle u někoho lítají rachejtle a docela jako hodně. A toto ještě ani nezačalo. Mm-hmm. Myslím si, že to byl někdo to znamená, v černém. Že tam je vrah, ano. A lidi, co jsou jako v černém, jsou tady tak čtyři, takže... Hele, jde na takovém schodišti a má... Vím, že měl za sebou kápy, a, která... Viděl jsem týpka, který je vrah a myslím si, že má takový jako vínový tričko. Je takový jako tmavší, ale má vínový tričko. Právě nevím, jo, ne, fialový kámo tričko, fialový tričko, černý kalhoty, fialový tričko, takový černý. Tmavě fialový, tak jako hodně tmavě fialový. To je jeden vrah. Počkej, fialový? No tak to vidím tamhle, on teďko střílel lukem. Jo, vidím. Ne, černý gatě, jo. Tmavě fialový triko. Mečem už teďko házel, po nějaký holce. By bylo nejlepší, kdybych si nabral nějaký ještě ty bedny, no. Je to prostě vrah, no. Je to prostě vrah? A jenom a potom asi celočernej týpek. No to byl on, jak jsem právě říkal, právě.
Toho jsem viděl už jenom, jak tam kolem toho pobíhal nějakých těch čestek a najednou kolem něj byly samý právě ty rachejtle, takže to bude na 100% on. Hele, mám toho fialovýho. Mám ho, jo! Kámo, pěkně. Konečně. Killed by Innocent Vendelli. Ano. Krásně. Nádhera. Tady vidím toho celočernýho, to byl taky teda ten murder. Hele, konečně se mi podařilo, jo, něco udělat jako. Zahrát nějakou hru. Pane gamer, vzal byste mě jako asistenta tentokrát? Mohl bych dostat minigatě? No, ale jako zatím ještě bych to jako, tak jako neviděl úplně. Nechci se tě dotknout. To já si vůbec ani nedivím. Pojďme vyřešit tady tu hru. Ano, jo? Ano. Kde je vrah? Víš to ty? Já si myslím, že to bude Potůček. Toho Když už neznal. Takže Potůček je tvůj spojenec? Jak si to myslíš? Nebo jak jsi na to přišel? Takhle to řeknu. Doběj. Já mám jenom luk, já nemám nic. A meč. Ne, to nebyl můj. Ne? Já nevím, jak jsi tam stál. Co? A ten ne... Co? Já jsem ho teďko sebral, dobrý. Jo. A proč mě furt neustále přijde, že vždycky, když já jsem murder, tak prostě automaticky gamers o tom ví. Jak kdyby to nastavoval? Ne, nenastavoval jsem to. Ne? To je prostě taková, nevím, jako... dedukce. Jo? Hmm. Nějaká až moc... jako... Ale, náhodná. Roky u tajný služby. Jo, no, tak dostal jsem teďka. Jo, to bych vlastně nesměl říkat. Nic. Roky youtubera. Dobrý. Takový jako chodící lie detektor. Jo, takhle. Považ se, Sejme tě, to tě sejme. Sakra. Yes. Jsem právě čekal, že trošičku mine. Ale moc jste se nepochlapil, jako když tam jich zbylo 10. Jako... Prostě, ne, já budu muset asi doma trénovat prostě, jednoduše, já budu muset doma den do něj furt neustále hrát asi murdra. Hlavně bys si měl koupit lepší gatě. Problém je, že já nemám skoro žádný, takže... Nebo ti můžu poslat detektivskou čepici? Ano. A mám gamer, jakou šeltovku, že kdyby si chtěl. Přidáme ji na detektivní skillu? No, možná ne, ale budeš se cítit líp. Aha. Tak teď nevím, jestli mi to k něčemu bude. Budeš se cítit líp. Pravda. No dobře, ale tentokrát jako... Ano. Co seš murder tentokrát? No samozřejmě, že jo. V tom případě to je jednoduchý. No. Tak počkej, já si naberu bedínky, jo? Jo. Jestli mi gamer bude lhát, tak... Myslím si, že do té doby... Jau, ty a... jo. Počkejte, že... Počkej, ty jsi mi fakt nelhal? Já jsem byl sám. Já teďko tam prostě nevidím. Cože? Jak to, že murder, co? A týpek, co mě zabil. Jsem slavnej, jupí. Viděl jsi to? Vidím, jak to tam napsal. Jsem slavnej, jupí, ty jo. Ty jsi to měl fakt radost. Ty jo. To je jaká ta upřímná. A on, jo, děkuju. Vidíte, tam pojď mu taky něco. A jo, použil pozdě. Nevadí, no. Nevadí. Takže teď uvidíme, jaké budou teda moje detektivní skilly, jo. Tak uvidíme. Detektivní, Ano. Teďko se uvidím. Protože... Jsi detektiv. Ano, samozřejmě. Jsem to na sebe takhle krásně profláknul, ale... Jakož teďko jsem viděl, že gamer byl hezký murder, tak já očekávám, že nebude mít natolik takový štěstí, že by byl hned jako druhou hru taky, jo, takže... Ano, to by bylo jako fakt velký štěstí. Tyjo, tak to jsi to vyřešil? To se ti nějak srandu, ne, ale... Počkej... Řekl bych, že ses někomu jako líbil natolik, že si řekl, že tě prostě stream, stream, ale video snipne. Ano. A to bylo fakt jako hodně rychlý, to. Já jsem vám teďko tady, ale tak či tak, já nevím, kdo to byl, jo. Ale měl jsem jisté podezření a to podezření se mi potvrdilo. Mohli jste to poznat podle toho, na koho tady celou dobu koukám teďko, jo. Ale... Jako fakt? Gamerovi to říkat zatím nebudu. Ale potřebuji najít ještě někoho teda druhého. Bum? Kdo je ten druhej? Jo, v ten moment, co jsem řekl bum, jsem čekal, že umřel jsem, takže... To, co jsem si myslel, tak byla pravda. Ano. Ano.
v ten moment prostě, co jsem řekl, boom. Ajajaj. To byl vrah. Takže... A já toho druhého vidím. Takže už si to vlastně reálně můžeme říct. Jeden bude... Jupi, já zabil gamera. Počkej, jak jako, že tě... Jo, on tě zabil, ale předtím v tu minulou hru. On se furt z toho raduje, chudák. A tak jo. Já mu rozumím. Jo, jasně. Já myslím, že to je to. Prostě to úplně... Já tak má radost, no. To je hlavní. K čemu ti to je, když jsi sám umřel? Protože budu slavnej. Ano, Filipe, jsi nejvíc slavnej. Gratulujem. Tak. Snad bude mít radost, Filip. Super. GG. Batman. Nebo spíš. Můžu udělat Batmana? No. Batman. Ne, ty máš voice changer. Ne. Batman. Ach, dobře. To je, já jsem zapomněl, že to je tvůj vlastně originální hlas a ty vlastně voice changer používáš celou dobu, že jo? Ano. To jsi to řek. To jsi to řek. Dobře. Vítáme vás u další mapy. Ano. Vítáme vás u další mapy. Na Gamera si budu dávat stále pozor. Protože doposavať jsem jako nepřišel na ty jeho hosti a jako fakt se stále jako bojím. Ale musím si samozřejmě dávat pozor i na ty ostatní lidi, že ano? Ano. Jinak, když má kolem sebe někdo partikly, tak to jsou jen partikly, jakože si je může na sebe dát, že ano? Nebo to ano, jsou? Ano. Dobrý, já už ty jsem... Ty si takový zelený můžeš dát taky. Ah. A potom ještě takový shadow step. Mluví samo za sebe, co to tak bude. Počkej, ale já už vidím teda prvního, dobře, tentokrát co se teda netrefil, ale je to týpek, která v celočerném, celočerný s červenýma očima, ten je tady mrtvej, ale ještě tady jeden, celý úplně kompletně černý, má na zádech takovou vlajku, bílo-modro-červenou. Jak jsem se nadech, tak jsem umřel. Koukám. Yep. A já jsem se teďko netrefil. Sakra. A nestihnul jsem tasit luk. Jo. Ale aspoň jsem přišel na jednoho. To mi přijde jako, to je to hlavní. A to jenom díky tomu, že jsem ho viděl. Oh, super. Tak to bylo celkem rychlý. Dobrá tedy, no tak jdeme teda na další mapu. Máme tady teda stále, nebo stále, znovu. Tady máme asijskou mapu. Mhm. A zatím seš nějak potichu. Co se mi moc nelíbí. Ano. Zatím jsem velmi potichu. Já si myslím, že gamer bude mít tentokrát asi detektiva, protože se asi podle mě teďko velmi soustředí. Mhm. Nevypadá to tak na to. A nebo koukáš na mě, já se teďko bojím. Oni mě furt sleduješ, já tě vidím. Ty mě vidíš? A jo, to seš ty, je, to je náhoda. To ty koukáš na mě. Ne. To už je až moc creepy. Proč mi přijde, že jsem teďko momentálně jak pod... Bejt tebo se neotáčím, někdo za tebou... Na sebe tady všichni koukáme. Ano. Někdo, gamer, koukej. Já mám takový blbej dojem, jestli náhodou tě nechce zabít. Zatím, že to tak... Dobře, někdo tady evidentně... O, jak ho snajpli, kámo. Týpek vedle mě mi ukázal meč a dostal jí do hlavy úplně hned. Takže vojtě takhle chránějí, dobře. Tak to mě mega zachránil. Já jsem to čekal. Když jsi začal říkat, že jsem detektiv, že to budeš ty, já nechtěl jsem to vystřelit, tyjo. Kámo, nevím, ale u tebe to úplně poznám hned. To není fair tohleto. Sakra. To je hrozný dohledo. I podle toho, jak jsi na to reagoval a tak jsi to jako cítil z tebe úplně. Ne! To je hrozný. Ne, já nevím. Prostě, asi, já budu asi muset jít na nějaký kurz, prostě asi jako lhaní, nebo... Kámo, tak já tady tu minihru hraju... Jo, nechceš vidět kolik, jako já jsem se jí tady tak nahrál. Hodně. Na někom je to fakt jako těžký poznat, no. Záleží, no. Ale teď si můžeme dát high five. Jakože asi jo. Už víš? Ano.
Nesmí to pokazit, Vendali. Ano. Teď je naše příležitost. A hned, gamerové si je na 100% Murder. Super, jenom 100%. Ano, přesně tak. Musím ho smilíkem. No tak teďka uvidíme. Já bych začal od nějakých lidí, kteří budou jako na rohu. Odlákal jsem pozornost. Ano, to by bylo velmi dobré. Na tebe. Co? Nic se nepsal do chatu, nečti to. Možná jsem se teďko někomu prozradil malinko, protože jsem blbě hodil mečík. Nechtěl jsem ho hodit, chtěl jsem ho hodit, ale nějak se mi to nepodařilo. Ale to by se to koukám jako celkem daří, takže jsem docela pojď rád. Pojď mi pomoct, no. Pojď mi pomoct, je to Vendali. Jak já? Já to nejsem. Je to Vendali. Co je tohleto? Dobrý, mám aspoň detektiva teda, takže jsem na to spokojený. Ah, sakra. Dobrý. Hezky. A ty jsi umřel nebo ne? Ne, já žiju. Dobrý. Tak se nám to stále teda daří, jsem na to aspoň rád. Teď jsem se bagnul v mřížích, takže super. Týpek se mi podílal přesně do mejče, kámo. Ale jako hrozně. Jsi ho rozpůlil vejpůl, jo? Ty tady jsou všude samý mrtvoli. A já myslím, že tady někde kousek ode mě byl ten týpek celou černým, protože ten mi neustále tady celou dobu zdrhá. Takže by to chtělo ho asi někde najít. Kolik ještě zbývá? No docela dost, ještě 8 lidí, tyjo. Měli bychom si pospíšet, no. Kam pak zdrhnul? Not good. Ale za tebou je. A jo, vidíš, já celou dobu někam jdu. Je. Yeah. Tak dobrý. Takhle se to krájí. Pěkně. Takhle se to krájí. Teďko jaká tady tohodle a ještě dalších 5 lidí a máme to v suku. Okej, okay, ale tamhle, že by, tak to ty si ho dal tady, dobré. Ale on je tady u mě. Hrozně bejtí, kámo. Že je tady byl nešel? Jak to zkusil? Vidím, černej, jde za tebou přímo, pozor jo. Jde přímo za tebou, je za rohem. Dobrý. Chtěl to zkoušet. Ještě jeden. Myslel si, no to je ten, ale ten to hraje dobře. Ten vystřelil luk a už použil i lahvičku, takže nevím, jak na tom bude. O, pozor, kompas. OK, tak jdem na něj. Pomalu, ale jistě jdem k němu. Má zajímavé jméno německé. Jo, vidím ho. Tak já půjdu z jedné strany. Počkej. Já jsem zleva, Dobře, tak já to takhle oběhnu. Kde je? Aha, je dole. Já to oběhnu ze strany, zprava. Počkej, podle kompasu musíme. Jo. Je v parku. Počkej. Sakra. Tak mě hitnu. Je v parku. Je v parku a čeká. Týpem tě dal? Snažil jsem se, ale dobrý, lavičku hezky. No, on zase na čas. Koukám, gamera zarazila akorát lavička. Ne. Ne. 5 sekund, hoď to po něm. Kámo, já nemůžu. No to. Ne. Škoda. To byla celkem škoda, ale pěkně to zahrál, on jako koukal. Zahrál to fakt takticky, no. Koukal ze všech stran, no. Oni to pak hrajou na poušny, tyjo, sbíral dobře i bedny a tak. Velká škoda. No, nevadí, no. Tak či tak, já bych to asi viděl, že tady to asi lidi dneska můžeme ukončit, takže doufám, že se vám po dlouhý době Murder líbil. Já si do příště pořídím tu čepici, jestli mi to s ní už půjde líp, to uvidíme příště. Dobře. Tak či tak, doufám, že se vám veliko líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme někdy příště u dalších miniher. Tak zatím, čus. Mějte se hezky, ahoj.